Protože chceme, abyste se dobře oblékali a aby to vypadalo skvěle, rozdělili jsme pro vás nový seriál, který se jmenuje Co na sebe? Dneska si ukážeme, jak by to mělo vypadat na jarním streetu od značky Ripcado pro holky. Tady mám modelku. Jak sami vidíte, základem je fešná košilka z flanelu, která hraje v moderních barvách. K tomu tričko, které je už v jarní gramáži, s trošku větším výstřihem, které můžete přehodit přes ramenko. A s skvělým designem všechno ladíme do veselých jarních barev. A k tomu džínsy, které jsou s takovýmhle kapsičkama vzadu, s push-up efektem. Celá tahle záležitost nebo kombinace vypadá moc dobře. Jo. A to se vychytá.